Černobyl, olympijský běh 21.6. Já s Vávrou poběžím, tak doufám, že se k nám připojí co nejvíc lidí. Olympijský den, ten se založil před 30 lety. Vlastně pořádají to všechny národní olympijské výbory na celém světě v jeden den, kdy je to taková připomínka založení Mezinárodního olympijského výboru, ale pro lidi to znamená hlavně to, aby si uvědomili, že sport je důležitá součást zdravého životního stylu a aby aspoň jednou za rok si všichni zasportovali. No a olympijský běh, tak my si myslíme, že nejlíp je sport a olympijský den oslavit během a pořád nám stoupají počty účastníků, ale už to bylo 50 tisíc lidí, kteří se zúčastnili. Pokud někdo to má daleko do některého z těch 70 měst, nebo je, dejme tomu, plachý a rád běhá sám, nebo svoji oblíbenou trasu, tak může využít individuální výzvu, kterou máme v aplikaci Endomondo. V letošním roce každý účastník T-Mobile olympijského běhu v rámci startovného přispěje určitou částkou na podporu České olympijské nadace, která se stará a podporuje děti ve sportování. Děti, které nemají na sport dostatek finančních prostředků. Právě jsme s Janem Stankem symbolicky odstartovali registrace na olympijský běh.